Pojišťovna Kooperativa akciová společnost je univerzální pojišťovnou, která nabízí plný sortiment služeb a všechny standardní druhy pojištění, jak pro občany, tak pro klienty z řad firem, od drobných podnikatelů až po velké průmyslové firmy. Kooperativa je druhou největší pojišťovnou na českém pojistném trhu a již několik let obsazuje přední příčky v prestižní soutěži Pojišťovna roku. Prioritou společnosti je osobní a vstřícný přístup ke klientům. Neváhejte a navštivte nás. Pojišťovna Kooperativa. Pro život, jaký je.